něco tady. Chceš dolů? Marek, najdeš šišku. Zkus mi najít šišku. Kde bys hledala šišku? A doneseš mi ju? Teda ty jsi šikulka. Marinko, a ještě kamínek. Kde bys hledala kamínek? Najdeš ho? Kde jsou kamínky? Tam. Tam? Až tam daleko? Tak jdeme pro kamínek. Najdi mi kamínek. Tam jsou kamínky. Marianko, ty jsi šikovná. Já jsem ti ho nachystala tady. Děkuji. A i kamínek tu máš. Ne, tvůj. Ale ty tu nezlob. Jdeme dolů. Vyslejte si ty tepláky. Ne, tady se nemůžu. Šup, vyslejka tepláky. Pojď. Nedělej to. Tak, teď můžem. Mariánko! No. To je dobrota. Thank you.
srdečko. Thank you.